Dobrý den, vážení diváci. Vítáme vás u druhého vydání vašeho oblíbeného YouTubeového kanálu. Japoneum. Minasama, konnichiwa. Dnešní téma je ryze sezóní. Prakticky stejně, jako je moje sená rýma. Vážně, o čem si tu budeme povídat dneska? Dneska nebudeme dřepět ve studiu, nýbrž budeme cestovat. Takže povídat si budeme za pochodu a také za jízdy. Skutečně, a pojedeme daleko? No, místo, kam se chystám, není daleko. Leží 12 kilometrů od tohoto studia, takže to zvládnu na kole. A co já? Vezmeš mě na rám. Hele, Bivako, jsi virtuální, takže se žádný rám konat nebude. Poletíš pěkně nade mnou v oblacích. Tak už mě nenapínej a řekni, kam se vlastně chystáš. Pojedeme do svatyně Isayama Kōtaijingu. A co tam? Snad se z tebe na stará kolena nestal šintoista. Chychychy. To ne? Ale touto dobou už by tam měli začít kvést sakury. To jsem sama zvědava. Pokusím se zařadit na kanál japoneum.cz nový formát. A sice toulky po zajímavých místech, která sice nefigurují na předních stránkách turistických bedekrů, ale tím více o Japonsku vypovídají. No a milí diváci mohou napsat do komentářů, jestli se jim tento formát líbí, a jestli v něm máme pokračovat. Ale dost bylo řečí, vyrážíme. Tak jsme tady. Co konkrétně mám obdivovat? Ano, stojíme, tedy aspoň já, před šintoistickou svatyní Isayama Kōtaijingu. Roste a hlavně kvete tu nejoblíbenější a v Japonsku nejčastěji vysazovaná odrůda sakury, která se jmenuje Somei Yoshino. V době, kdy kvete, tu hlavně o víkendech bývá neskutečně narváno. Dneska je ale všední den, tak to snad půjde bez tlačenky. Nic zvláštního nevidím. Unikátní brána Torii, kterou se do svatyně vstupuje, je ze spodu prakticky neviditelná, což místu dává tajemný nádech. Vystoupáš-li na vrchol kopce touto hlavní cestou, které se u svatyní říká Omote Sando, budeš překvapena prostorností areálu této svatyně v jinak hustě zastavěné části Yokohamy. Omote Sando, tam přece ženy z masa a kostí kupujou šminky, voňavky, kabelky a tak, ne? Ano, návštěvníci nebo spíš návštěvnice Tokia určitě znají stejnojmenou ulici, která je dnes rušným nákupním centrem. Exoticky znějící název Omote Sando totiž neznamená nic jiného než hlavní přístupová cesta. Ta tokijská vede ke svatyni Meiji Jingu. Prostě každá svatyně má svou cestu Omote Sando. A kde konkrétně jsme teď? Jsme na kopci Isayama. Je to poklidné místo nacházející se na dohled od pulzujícího centra Yokohamy, Minato Mirai, neboli přístavu budoucnosti, kterému vévodí mrakodrap Landmark Tower, který je odsud vidět. Návštěvníci Yokohamy si tady můžou odpočinout od ruchu velkoměsta. Mimo svátky zde panuje klid a pohoda. A jakému bohu je zasvěceno toto místo? Ne bohu, ale bohyni. Svatyně byla postavena na vrcholku kopce, kterému vlastně dala jméno. Je totiž zasvěcena sluneční bohyni Amaterasu Oomikami, od níž odvozuje svůj původ japonská císařská dynastie. Hlavní svatyní této bohyně je totiž velesvatyně Ise-Jingu, která se nachází v prefektuře Mie. Bohyně Amaterasu je uctívána jako ochránkyně Yokohamy, východního Japonska, čili oblasti Kanto, a potažmo i celé země. Ty dvě věže k sobě nijak moc nepasujou.
Právě se kocháš pohledem na vedle stojící 19. a 21. století. Isaya Makotai Jingu je památkou poměrně ranou, byla vystavěna teprve v roce 1850. Tou dobou se po staletích izolace Japonsko začalo otvírat světu. A to právě tady v Yokohamě. Do té doby tvrdě potlačované křesťanství bylo povoleno a tato svatyně je vlastně reakcí na jeho rozvoj. Stavba má tedy tak trochu příchuť japonské kulturní sebeobrany. Tak to chodilo a chodí na světě pořád, ne? Hele, a co divného to čouhá ze střechy? Ty trámy, které tě tolik zaujaly, jsou japonskou specialitou, která prý není k nalezení nikde jinde na světě. Bývá jimi zakončena střecha šintoistických svatyní, ale našli bychom je i na světských stavbách, pokud by se tedy zachovaly dodnes. A takto se staví prý od prvního století. A jmenujou se ty klacky nějak? Samozřejmě, že jmenujou. Říká se jim čigi, nebo okichigi, tedy aspoň tady. V doslovném překladu to znamená tisíc, neboli hodně, stromů. Na západně Japonská jim říkají uma, což znamená kůň. Přítelkyně mi poučila, že čigi, jehož hrot směřuje k obloze, představuje mužský element a lze ho tedy najít u svatyní zasvěceným mužským božstvům. Směřuje-li čigi k obloze, řekněme, na placato, je stavba zasvěcena božstvům ženským. No, snad má pravdu, protože aspoň pro svatyni Isaya Makotai Jingu, zasvěcené bohyni Amaterasu, to platí. Tady je nějak ticho, nikdo tu není. Jsme na protilehlém, méně rušném svahu. Tady to mám radši. Místo má podle mě tak trochu zadumaný, ba až meditativní ráz. Lidi sem prakticky nezabloudí, a tak jsem si tu mohl svého aluminiového oře bezpečně zaparkovat. Bezpečně v tom smyslu, že jsem nikomu nepřekážel. Můžeš si v klidu tuto tichou partii svatyně Isaya Makotai Jingu prohlížet a přemýšlet třeba o tom, jaké to asi bylo, když se Japonsko muselo pod vnějším tlakem otevírat světu nejen obchodně, ale vlastně i ideologicky. Tak jo, ale asi někdy jindy. Dneska tu jsme kvůli sakurám, ne? To jsme. A jak bys je ohodnotila? Zatím nic moc. Vyrazili jsme totiž dost brzy. Jak můžeš vidět, odrůda sakur zvaná Somei Yoshino má docela zpoždění. Ještě zdaleka nedosáhla stavu mankai, neboli plného květu. Oproti dlouhodobému průměru zpoždění činí 5 dní, oproti loňsku dokonce 2 týdny. Ach jo, takže se letos pořádně rozkvetlých sakur nedočkám, co? Ale dočkáš. Pojď, vrátíme se tam. Je, jak jsi to dokázal? Červí dírou. Od naší poslední návštěvy uplynul rovný týden. Dneska se píše 10. dubna. Ty jsi mi ale kus Einsteina. Přišli jsme ale v postkoitální době. V postkoitální? Co to znamená? Zase zprostěčíš. No, květy sakur svou rozmnožovací funkci splnily a rychle odkvétají. Stihli jsme to jen tak. Takže nakonec mám štěstí. To tedy máš. Tak a zpátky do studia. A to je všechno. Jo, to je pro dnešek všechno. Díky, táto. Děkuješ, jako bys dostala pod stromeček vojenské boty. Ale na druhou stranu jsi zase o něco chytřejší. Pokud se vám to, diváci, líbilo, můžete napsat svůj názor do komentářů, toto video olajkovat, případně se přihlásit k odběru kanálu. Protože to nic nestojí a navíc je to zadarmo, že? Ano, ano. A nám to dodá kuráž k dalšímu natáčení. Ale už je čas se rozloučit. Minasama, sayonara. Rozlučku za nás zařídí někdo povolanější. Pan Nagaharu Yodogawa, že? Ano, ano.
Správně. Takže? Sayonara, sayonara, sayonara.